Tady já zase Zolario a jdu hrát ze svého oblíbeného pyra a je tu se mnou opět Barney.cz a Wiki.cz. Nazdárek lidi. A hraje TF dvojku a mod teďka asi 2 týdny novej přidaný Man vs Machine, to je kooperativní mod, kde bojuje 6 lidí proti vlnám robotů. Takže dejte F4 Přesně. a počkáme na toho mistra Jolo, já myslel, že tam je mistr Yoda. Co už asi. No akorát teda jsme se připojili zrovna a už je tam vlna poslední. Což je vlastně Nejtěžší vlna, no. Hrajem tu nejlehčí úroveň, no. No, tak vlastně to červený, to jsou giganti. Jo, to červený nahoře jsou gigantický a to bílý to jsou normální. Já ukazuju rukou. Jak si, no, nevadí. A jeden tančík, kde se doktor. A už by mu dáte 4. No aspoň to není jak ten debilní první inženýr, ten Baklamy Inčep. Ten postavil sentryny rovnou na spawně. Myslím, že tam byl normální spawn. Ten ty aspoň stavíš sentryny tady. To aspoň není takový bůl. No, tak jdem na to teda. Tak, už by mohl, jo, 3 vteřiny, 2, 1, stejná věc. Tak já se jdu schovat sem. A dáme jim trošku zadní vrátka, no. No, už jdu dýmu meni. Já vím, já udělám svoji skvělou koleštistou taktiku. Jo, kde jste? Velký blbci už se blíží, už za chvíli budou skákat dolů. A skautíci. Jo, oni vlastně, to já jsem druhej. Já taky. Já to ještě nějak přežívám. Přemýšlím. Jo, oni než ty šmedi dopadnou na zem, tak mají Albert Charge. No, už jde heavy. Tak je super. Tak já jsem si nekoupil, no ty já jsem zase druhej. Jsem ještě trochu snovit ruky, pardon. Omlouvám se. Ale je to normální? Že jsem zase druhej? No, tady vlastně máte... A i tohle jsou vlastně upgradey, kde si můžete tunit. Pomoc. Jak si. Tady no. A různě. A momentálně nemám kredity, který dostáváte za zabíjení těch šmejdů. Ne, zase jsem tu já, tak to se nedá. Co to máme, no je nás za první jenom 5. Za druhý, co to máme za šašky v týmu. Tady vidíte vlastně postup vlny nahoře, to modrý. Ale... Zabij. Běžím vám na pomoc. Jeden je dole, no ale ten druhý si trochu. Jo, dobré. A hlavně sbírajte prachy. Mám peníze, ale bacha jde nám... Ne na nic, protože už si nebudeme upgrade, když to uděláme. Musíme zničit ty doktory. Ježišmarja, já jdu na ně. Tipni. Dobré. Naštěstí musím nejdřív pro bombu. A ten vyjde do mě. Ne, po mně, no. Oni vlastně musí dostat tu bombu. Do kruhu vlastně, no. Já se oživím, háčkem se za počet kreditu oživíte. Asi to restartujeme, ne? Asi bych zvolil restart, ano. No, řekl bych, že vyhrám. Hlasování bude úspěšné. Už jsme 3. A je nás tady 5, takže jsou beznadějní. No, ale teď nevím, co se děje, ano. No, proč se musí... Doufám, že se nezmění mapa, jakože se to změní na Mainworks určitě. No, já jsem běžtec úplnej. Přesně. No. Tohle trochu nebylo v plánu, no dobře, nevadí. To opravdu nevadí? Tak ukážeme další. Nej, tak dlouho natáčíme? To bude tak 5 minut? No, snad. Nevím. Jsem se tak nějak nezapnul stopky někde, bych hlídal. Já taky ne. Čas. Tak jo, natáčet do 55. No, asi tak, já bych to tak viděl. Do 50 možná, to je jedno. Ukážeme dva inženýr. Tak si zvolíme kasu, asi zvolíme asi svou oblíbenou. Jednu ze svých oblíbených. Což bude Soldier. A vidíte, mám 400 kaček a vezmu si jeden damage. No, tady to vidíte vlastně na začátku. No, tady si můžete změnit postavu. Tady různé zbraně, no a tahle čutora, kterou dostanete vlastně při splnění všech těch. Všech 6 vln, no, aspoň při splnění 6. vlny. No, mám v tomhle jako co my teď hrajeme, takže nahoře vidíte 7 vln, takže při splnění 7. vlny. Kde přijde 48 soldierů a 40 skautíků, no. Takže docela hezký. Jo no, tak nějak. Teď když si dám nějaké, no. Dáme si třeba... Dejte F4.
nějakou rychlost, nebo máme si projekt. Já teďko běžím dokola, já si běžím dokola. Tak, poslední Mr. Teleport, ano. Jo, tady tohle. No, takže bombu ponesl tudy, jak jsou ty modré značky. Jo, to jsem zapomněl říct, že tam vidíte ty modré značky, tak tudy se nese bomba vlastně. Tady takhle, no. Tak počkáme, až ten loser dá F4. No. Kde, tamhle. Loser, tak to postav. Víš, takový No, blbec. takže tudy. On si myslí, že tam skočí, jak ten no. A už by mohl dát F4. Jich může. Taký amatér. Kde je? Blbec. Mimochodem jsem tam musí doníst. No, No, to nevadí. začíná. Stejně, tak se portnu. A připravíme se. Nein, já jsem spadl z toho šutru. Jo, tady jdou. Já vidíte večer. Ne, spadni dolů. Ne! Jsem mi dal direct shot. To není normálně, já moc chcípám teďka. Já si je tady dávám. Hlavně zběre prachy. Neboj. Už tam je, počkej, on to někde port, ne? Nebo není? Je tam port, no. Na spawnu. A jo. A jak ty jsi ho neviděl? Já nevím. Jo, oni Aha, už jdou odsaď. Jo, bacha. Já už zase. Druhá strana. Mě zabili. Beru prachy. Dobrý, bomba. Co jsi tam odsaď, ne? Na stálem místě. Nebojte, už vám jdu pomoct. Zrovna teď ji potřebujem. Je tady úplně nejvíc lidí všude. Kde jste? Tady jsem... Hele. Já nechci dostat direct shota. Tak. Ne, pojď se všichni otočit na mě. No, tak já to právě dostal 2 soudžerama. No já se tam schovám, oni skočí a za letu už mi dávají direkty, takže já nemůžu zabít. Čas, taky jsem se vykoupil za 10 hypercharge. A tak nějak oni mě zabijou, takže já... Tak nějak jsem zapomněl, že já mám hypercharge taky koupený na použití, ale zatím jsem ho jako nepoužil. No ani. Bude vhodná chvíle. Ne, jo, žiju. Já už ti to regeneruji. Ano, mina, která je pouze... A pokud ji nezničíme, jakože nezničíme, tak si najde přímo Sentrinu. Pokud A oni se prostě takhle zastaví. A jo, a on to tam dal dobře, ona... A takhle bouchne. No, a je to. Mě došly náboje. A tím pádem po Sentrině si jde několik skautíků, takže já si dávám... A jo, tady je. Já jsem si říkal, že jsou. Čo, kluci. Peníze. Dobře, jen Tady je bomba. Tam jde další vlna skautíků a soldiерů. Já jdu obejít. Ne, oni mě taky obešli. No, asi jsem tak. nečekal. Já jsem chtěl obejít a oni obešli nás. Jenom pálku. Dobrý, jo. Tak já si ještě koupím nějaký, jestli mám se podívat nějaký upgrade aspoň. Když on tam, pane bože. Je tam skautík s bombou. Já jsem se teleportoval a Aha, já jsem se taky zrovna portnul na se spawnu. je to. No, Takhle víte, když se to nedává, no. Takhle tam skočím, vidíte. Vžrum, bungee jumping, plesk. No a jdeme znova. Takže vlastně... Si musíme nakoupit ty upgradey a já si něco jiného koupím. Oni znova, že všechno zmizí. Přesně, po neúspěchu. Náším. Takže nějaké ty overcharge. Já si, jo, to je dobrý nápad. Já si koupím jednu overcharge aspoň. No, Hele, je tady nějaká Morella 98. Já nevím, všim jsem si, když se připojoval, tak. Jo a kantínky, nebo jak se tomu říká, power up kantýna, no. No. Tak používáte ty věci, co si koupíte háčkem. A nemůžete si koupit třeba overcharge, co tam ještě. Jo, teleport na spawn. Spawn, doplnění zásobníků nebo třeba. kritický zásob. Jednu věc z toho a můžete si koupit 3krát. Jo, ale je to dobrý, moc se to hodí. Já jsem si koupil overcharge, teda. Tak já si dám trochu nějaký ke zbraní něco.
jsem si vzal to, Tak. 25% zdraví ze zabití a jednu Hypercharge. Tak to já mám 2 Hypercharge, pak jsem si vzal nějaký rychlejší přebíjení a skončil jsem tím pádem na 0. No já mám ještě 125. A včera to bylo boží, jak jsme každou vlnu dali na A+, s těma prachama. No, to ano. Jak úplně natuněný do té poslední vlny. Přesně, ty. Zase ten blbec, zase na ní čekáme. A on nikdy nedá F4. No, Bože, prostě. debil, dej F4. No, stejně vše to jedno. A jo, už jsou 2 vteřiny, to nevšim. Tak. A já počkám. Počkejte. Ano. To je myslím, souhře, že- tak já se schovám. No. Počkám, skočí dolů. Že já se jich bojím, že oni mají to Hypercharge. Než skočí dolů. A oni jel nějak pomalu, sakra. Tak. A už jsou dole a jde se do nich. Tak, dobré, jsem tu. Jo, a já, to není možný, že bych tak rychle chcípl ani. Já nevím, jak to dokážu. Rádi, bomba je ubráněna. Jo, portej zase je. Tak, já se portuju a Já bych si mohl jít teď nebo nějakou. tohle mapu stejně nesnáším. A už sakra zase soudři a já obejdu. A, chcípni. Jo, konečně, díky jeden, hnusný. Prachy se zabouvají. Lepší. Tej. Jsme ty, jak se tomu říká, židi, jo, židi. Jsme správní židáci. No, No vše. jo. Oh. No, jsme tady, dobré. A oni už zase jdou. Ne, hnusáci. Hnusáci jedni hnusný. Nesnáším soudři. Já nesnáším šachny nesnáším. Prachy, moje prachy. Ber to. Ano, tak myslím, že teďka přijdu odsaď. Ale jistý si Ještě tím zbývá nejsem. 30 soudřů a 40 scoutů. A teď nesnáším v tom Manworks, jak chodí po dávkách. Ale- To je jedna vlna. Takže do nich. Jo, tady jsou. Já jsem si zkoušel vyskočit na kamínek a oni mezi tím jdou. Tak to jsem Proč? nevěděl. Kde jsou? To že Nevím, ale já nemám životy. a tak jako. To Oni není chodí trochu po menších dávkách, už jdou zase. jsou zase hned To tam. si zakřik. A opět jde naše oblíbená mina. Kde? Tady. Přímo záda. A jo. Počkej. Ne. Kde je ten? Aha, tak to jsme nestihli. Joj, ježiš, dole jsou skauti. Jsem ani vůbec nevěděl. Já si musím nabít. Je to jak hořící stádo. Dělej. Dim. Další skautíci, tudíž Ne, oni ničili port, já se nemůžu port. No, další mina. Iberchargeru nevydrží, koukám. Jo, no. Tak co to je na 2 vteřinky? Ten No, scout tady tam, přesně. Vidíte, ale jinak je ta, Je tu minu. Je fakt No to- hnus, ty miny. jinak je ta inteligence těch robotů opravdu promo myšlená. Jsou tu. Já ne. Ano, a hned jde další. Takových raket ve vzduchu vidím. Myslím, že mě brzo umlátí, dobrý. Tak jsem se 2 miny. jenom mlátili. Takže já se vykoupím, protože vidím, že nemáme čas. Přesně něco koupím, nějakou odolnost proti Ne, výbuchu. jak to, že jsi nechcíp? Ty jsi nějaký odolný. Tak mě... Dobrá, ano, tady už vidíte, že... Tady zase Ne. Ne, nám projdou určitě zase. Neprojdou, chráním. Nesnáším Man vs Machine Milieu, nesnáším Manworks, tuhle hnusnou mapu. Která je nejvíc hnusácká. Ztrácím trochu přehled, ano, už jich Aha. zase... Soudíři. A, Au. Dostala mě nějaká sentrina, nebo se mi to zdá. já nestíhám, co na to rychlý. No i skauti jsou vždycky rychlí. Ano. Kde jsou ty svině? Ne. Hele, už jen 6 soldierů, ty půjdou pohromadě. Jo, máme tady. Čau kluci, já nic. Myslím, já že nic. to dáme lidi. Já neexistuju. No, jsem tuhej, už neexistuju. Lidi, já se o ně zkusím postarat, i když nevím. A my jsou tuhý, vemte hlavně prachy. No a už jsme stejně prošli 39 kaček, ježmarja. Co to je za tým? 44 dokonce. 39. 9.
No, Dobrý, tak tady jsme dostali A plus len Ačko, tak 500 stačí. 34. Tak, jo, teďka jde tančík, no hehe, Pyrové. A podpora sniper. Mají podporu sniperu, což je dost hnusný. Já si beru odolnost proti ohni. Já snipery miluju, to je dobrý. Nesnáším Pyry a heavyky a soldieři. To jsou největší hnusy. Tak, Tak, počkej, já tak jsem jsem mohl. tak. Zastým. A tomhle a ještě jednou to vezmeme. Že si dáme menší odolnost proti ohni. Čekat, abych si mohl vzít ještě jednu armor charge. A to je asi taky jediný, co si dá. Ale s těm Pyrem se to bude celkem hodit. Já už mám jenom jednu a jediný, co jsem si mohl koupit, je odolnost proti ohni, která se mi zrovna hodí. No, takže já dám tež. F4. A zase čekáme na tou šašuli, no. Má všechno postavené, všechny sendriny, ale nedá F4. No, asi tak, takže mu napíše. No, to je dost. No sláva, děkujeme mu, že nemusíme čekat celých 40 sekund. Asi za chvíli budeme tohle video končit, ne? Asi jo, no. Tak ještě máme 5 minut, uvidíme, ukážeme ještě tank. Jo, po té vlně skočíme. Tak nejlepší do tanku teda mlátit. A že vidíte, že kritiku tady na nejvíc dávám. Oh, dobře, tohle byla kritická, tak jsem dal za Já 270. se postarám o snipery. Pojď sem. No, to je dost. Ježiš, ty na mě jeden míří. No, to ne. Kulek, možná svině. Tak tady mám pomoct tím tankem zase. Že si přepneme na mlátící zbraň, což mám cedule. A se omlouvám s tím, my tady budeme. OK. Jo, dobrý. To nedojede. Jo. Za to jsou právě největší prachy. Až Tak. buch. Peněz. Prachy pozbírány, doufejme. Šustění těch peněz. Tak, ukáž. Cinkání a... A tady jsou jedny. Jo, ještě 8 pidů. Mám je. Okay. Jo, asi. No, ale tady jich je. Ano, už jdou, už je vidím. Už jdu. Ukáže, Dáte? já No, vím. radši vám jdu pomoct. Já si brzo uvařím, ale něco... Kde jsou 4 Pyrové? A už běží. Dobře, Ibercharge. To já taky. Jo, když jsem to vlastně... Já jsem mohl zmáčku Ibercharge Town. A teď? Mám Ačko. Tak asi A i A+, ano. asi tak. skočíme, ne? Tak jsme to dali krásně na A+. Tak to jo, no. čau lidi, dejte, Takže čau. napište koment, pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like a jestli chcete, tak dejte odběr. Čau. Čau. Čau.